Co skrývá Pražský hrad? Pohled do světa nanokrystalů, cesta k pozorování dějů doby mladší než 1 miliarda let a další zajímavosti na vás čekají v tomto magazínu. Pražský hrad je odvěkým symbolem českého státu, nejvýznamnější českou památkou a zároveň jednou z nejvýznamnějších kulturních institucí. Je možné, aby i přesto ukrýval svá tajemství. Jednou ze záhad byl i kostel známý jako svatý Bartoloměj. Kostel byl objeven v roce 1921 při stavebních úpravách Pražského hradu pro vlastně sídlo nového československého prezidenta. Byl objeven při výkopu pro kanalizaci. Bohužel tehdy jeho výkopce Karel Fiala velice rychle objel celý půdorys a otrhl od ostatní kontextu, takže potom se trošku hůře vracelo k jeho výzkumu. Úplně původně byl tento kostel totožněn s patrocínem svatého Ondřeje a potom později dalšími výzkumy a dalšími archivními doklady byl totožněn s kostelem svatého Bartoloměje. Ovšem ty pochybnosti panovaly stále a již ve 30. letech se vlastně objevila možnost, že by se mohlo jednat o kostel Panny Marie. Badatelé se v průběhu 90. let k průzkumu opět vrátili, ale stále se jednalo o mapování prostoru kostela. Ukázalo se, že to vlastně asi v svatý Bartoloměj nebude, protože v žádných pramenech liturgických, ani v soupisu oltářů, ani v popisu procesí se nikdy žádný Bartoloměj neobjevuje a dokonce nemá ani oltář, a to až do vlastně počátku 15. století, takže nám jakoby se toto patrocínum vyloučilo. Nicméně jsme potom velice dlouhou dobu neměli možnost se výzkumem nějak pokračovat až vlastně v loňském roce. Kromě vědců z archeologického ústavu se na výzkumu podíleli badatelé z ústavu teoretické a aplikované mechaniky v rámci projektu NAKI. Hlavním úkolem badatelů je restaurování náručných areálů, jako jsou nalezené architektury v oblasti Pražského hradu a Hradčan. Proto jsme se vrhli na celý areál třetího nádvoří, abychom vlastně se pokusili zlepšit na péči o něj, a v rámci toho jsme se teda rozhodli i k reviznímu výzkumu tohoto kostela. Protože jsme viděli, že vlastně v interiéru je zasypaná sonda, která tam byla udělána někdy v polovině 20. let a která vlastně nebyla úplně vyhodnocena. To nás vlastně přivedlo. A proto i ta spolupráce s kolegy, kteří se zabývají vápenými technologiemi, protože vlastně v interiéru té sondy nebo na profilu té sondy je vidět několik podlahových vrstev, takže nám vlastně posloužila spolupráce s nima k identifikování a analyzování těchto podlah. Hlavním úkolem badatelů je zjistit, v jakém stavu jsou památky po opravách z 20. a 90. let 20. století. Například, zdali jsou v pořádku zdiva nebo dřevěné konstrukce. V neposlední řadě se vracejí k některým vědeckým otázkám, které zůstávají nevyřešené. Jedna z nich byl i kostel svatého Bartoloměje. Kovy, keramika nebo třeba léčiva, která užíváme. Tyto, ale i většina dalších látek, které nás obklopují, jsou tvořeny většími či menšími krystaly. A právě znalost struktury látky je klíčová k pochopení jejich vlastností. Bez krystalografických informací se neobejde fyzika pevných látek, ani chemie. Velice důležitá je ve farmaceutickém průmyslu i výzkumu, ale také v geovědách, tedy ve vědách o zemi, mineralogii, geochemii, stejně tak jako například ve vývoji nových materiálů, kovových slitin a dalších. Pro určení krystalové struktury je důležité mít dostatečně velký krystal. Čím menší je krystal, tím je těžší strukturu určit. Některé materiály velké krystaly nevytvářejí a tvoří pouze mikro- nebo nanokrystaly. V takových případech je určení jejich struktury výrazně složitější. My se v našem výzkumu soustřeďujeme na využití elektronového záření pro výzkum krystalů, a ten hlavní důvod, proč používáme elektrony, je ten, že pomocí elektronů je možné zkoumat velmi malé krystaly. Zkoumání nanokrystalů bylo doposud možné jen s omezenou přesností a citlivostí. Je to, jako bychom měli fotoaparát s nízkou světelností objektivu. Základní rysy na pořízeném snímku rozlišíme, ale detaily se ztrácí v šumu. Badatelům se podařilo metodu zdokonalit natolik, že v přirovnání k fotografii jsou schopni i ze šumu fotky určit všechny vystupující informace.
Při použití elektronů pro výzkum krystalů narážíme na tu komplikaci, že elektrony interagují s krystaly velmi silně a kvůli tomu dochází uvnitř krystalu při průchodu elektronů ke komplikovaným difrakčním jevům. A náš výzkum spočíval v tom, že jsme se snažili vylepšit jak experimentální, tak ale hlavně výpočetní stránku analýzy elektronové difrakce proto, abychom tu informaci o struktuře krystalu dokázali z elektronových difrakčních dat získat. My vyvíjíme metody a postupy, které potom ostatní další vědci, další krystalografové, chemici, fyzici, geologové mohou použít pro jejich výzkum. Čeští vědci spolupracují i s několika zahraničními laboratořemi v Itálii nebo ve Francii, kde mohou svoje metody ověřovat na řadě různých materiálů. Výsledky jejich práce byly otištěny v prestižním vědeckém časopisu Science. Je skutečně možné, abychom se podívali do míst vzdáleného vesmíru? Do dob mladších než je 1 miliarda let? To jsou otázky, které provází badatele z Evropské jižní observatoře, jinak známé jako ESO. Mezivládní vědecko-technická organizace, zabývající se astronomií, hraje přední úlohu v astronomickém výzkumu. K příležitosti 10 let členství České republiky se konalo zasedání Rady ESO právě v Praze. Jedná se o zasedání ESO Council, neboli Výboru Evropské jižní observatoře, což je takový řídící orgán vlastně té Evropské jižní observatoře. Řekl bych, že každý stát je tedy Evropská jižní observatoř má 15 členských států a každý stát je zastoupen 2 zástupci, jedním astronomem a jedním zástupcem vlády. Pro nás je to velká příležitost, protože vlastně se svými prostředky by nikdy nebylo možné se dostat k takovýmto špičkovým technologiím a špičkovým dalekohledům. Věda je dneska velmi drahá a Česká republika nemá zas tak enormní prostředky. A to si vlastně uvědomili v 50. letech, už v 50. letech otcové zakladatelé ESO, kteří tedy usoudili, že není možné, aby žádný stát vybudoval špičkovou observatoř se špičkovými dalekohledy jenom svými prostředky, a proto tehdy založili ESO. Hlavním projektem, na kterém ESO pracuje, je evropský extrémně velký dalekohled, takzvaný ELT, který je celosvětově považován za jednu z nejvyšších priorit v pozemní astronomii. Samozřejmě to bude největší dalekohled na světě, o průměru primárního zrcadla 39 metrů. A vlastně to, co jako doufáme, že tím bude možno dělat spektra, spektroskopii planet okolo blízkých hvězd. To znamená, pomocí těch spekter potom poznáme, jestli tyto planety mají atmosféry a jestli tyto atmosféry obsahují některé molekuly nebo snad atomy, které by nám řekly, že jsou produktem života na těchto planetách. ELT neobyčejně rozšíří astrofyzikální znalosti a umožní podrobné zkoumání různých subjektů, včetně planet obíhajících cizí hvězdy nebo první objekty ve vesmíru. Základní kámen evropského extrémně velkého dalekohledu bude položený 26. května letošního roku v Chile na vrcholu hory Amazonas. Heliceny jsou malé uhlíkaté molekuly, které svým tvarem připomínají točité schodiště. Vykazují unikátní vlastnosti a vzhledem ke své dobré stabilitě v opticky čisté podobě jsou heliceny slibnými konstrukčními prvky pro design nových materiálů. U nás ve skupině pokročilých materiálů a organické syntézy se zabýváme chemií fenacenů a helicenů, což jsou polycyklické aromatické látky. Co se týče těch molekul helicenů, tak ty jsou unikátní především díky svým výjimečným optickým vlastnostem a jsou to také molekuly, které například vedou elektrický proud. Proto své uplatnění mohou nalézt, jak jsem zmínil, v řadě aplikací, řekněme od molekulární elektroniky přes konstrukci senzorů,
fotovoltaiku, v konstrukci různých elektrochemických senzorů. V České republice existují dvě pracoviště, která se zabývají chemií helicenů. Ojedinělost výzkumu v Ústavu chemických procesů spočívá ve snaze aplikovat molekuly helicenu do různých oborů, například v lékařské diagnostice. Domníváme se, že molekuly helicenu i fenacenu jsou látky, které mají vysoký aplikační potenciál, které například mohou sloužit pro výrobu, ekologickou výrobu součástek. Běžně používané křemíkové tranzistory, vlastně jejich výroba je poměrně energeticky náročný proces. Oproti tomu tištěná elektronika na bázi organických molekul skýtá v sobě vlastně velkou ekonomičnost toho procesu. Je to méně zátěžové pro životní prostředí. Naším dlouhodobým cílem je aplikační výzkum na molekulách helicenů a fenacenů. Vlastně zabýváme se designem nových molekul tohoto typu, jejich přípravou a studiem jejich vlastností, případně studiem reaktivity těchto molekul. Rádi bychom využili jejich zajímavých vlastností v konstrukci například optoelektronických součástek nebo elektrochemických senzorů. Heliceny jsou nadějnými kandidáty součástek pro molekulární elektroniku, která by v budoucnu měla nahradit současnou mikroelektroniku. Molekulární počítač by jednou mohl být až milionkrát rychlejší než počítače, které dnes běžně používáme. Martin Jemelka a Ondřej Ševeček, Tovární města Baťova koncernu. Když v polovině 30. let navštívil významný francouzský architekt, urbanista a teoretik Le Corbusier Zlín, označil jej za zářivý fenomén. Není jednoduché uchopit tak komplexní a složitý fenomén, jako jsou dějiny koncernu Baťa, v jedné knize. Rozhodli jsme se společně s Ondřejem Ševečkem, že za prostorový a sociální rámec našeho příběhu, naší verze baťovského příběhu, zvolíme takzvaná tovární anebo chcete-li firemní města. Díváme se na celý ten příběh Baťova koncernu prizmatem továrních měst, které byly svého času vnímány jako velmi zajímavý fenomén a diskutovalo se o nich široce nejen v Československu, ale v celém světě. Jiří a Svoboda, Dolní Věstonice, Pavlov. Po letech práce v terénu archeologickém i v laboratořích přijde doba, kdy člověk má potřebu shrnout poznatky, kterým během života dospěl. A to se stalo v rámci tří knih, které vydal nakladatelství Akademia. První se týkala počátku člověka jako takového, druhá se týkala vzniku symbolického myšlení a umění v obecném měřítku, v globálním. A ta třetí, ta chce toto ilustrovat na příkladu lokality, která bezesporu je nejznámější u nás v českých zemích a kde jsem také řadu let pracoval, a to je areál Dolní Věstonice Pavlov. Knihu Miloslava Bárty Příběh civilizace můžete získat správnou odpovědí na otázku, v jakém období byly objeveny základy románské kaple, dnes známé jako kostel svatého Bartoloměje na třetím nádvoří Pražského hradu. Za A. Na počátku roku 2000, za B. V polovině 70. let minulého století, za C. Na počátku 20. let 20. století. Odpovědi zasílejte do 20. dubna 2017 na e-mail soutes@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště.